Jo, teď to zesílím. Tak vidíte nás do asi z des... Teď nás lidi slyší, jupí, konečně. Můžem začínat znova. Jo, lidi, hrajeme PR. Já jsem měl vypnutý mod, takže jsme tam mluvili sami pro sebe. Čus, čus. Jsem si doufal, bylo tebe něco. Ty taky, jsem tě viděl. Jo. A sorry, jo. Bože, jsem to osou to vypo. Ne, ale já jsem si myslel, že už ty se nahrává zvuk. Já tady vidím velký špatný. Já taky. Já to nic nevidím, já to vidím zvuk. Já taky. Hej, tady vidím velký špatný. Nepřepínejte kanela. Nepřepínejte kanela. Jdeš kamila. Jdeš kouzel na kamila. Hej, jde si. Já jsem halina, ale nevím. Počkej. Konečně mi ta baterka funguje. Slyši, já se dobíjí to. Co? Já nabíhám. Tak co? Teď neběhej. Já třeba vůbec neběhám. Matku. Ber! Se bojíš Bera, nebo co? Potkám tě s tím někde se. Mě už je to. Jeden pazuje ho to. Nice. Kde je Beríček? Já jsem si nevěděl to. To je pro tebe. Česi. Tady je další pazuk. Máme druhý pazuk. Jo? Hoto. Teď stačí jenom gaplane to číst, udělat. A ještě je help, to u mě. Proč on píše help, když mi potřebujeme pomoc a ne help. Vidím, kde je gaplane to číst. Tady. Co to vidí? A nevím, kde je hostí. Kde jste? Gaplane, já jsem u gaplane to číst. Jdi pryč. Kamera zůstává jako toho týpka, že to je. Hej, on, ten Berner zablání ještě jednou. No, ty máš 50 životů, takže to jen říkaj. Já už jsem ho viděl, toho. Já jsem kolem něho prošel. A neubral mi ani HPčko. Hele, tři puzzle máme hotov. Teď jen capping začít bez tak. Pavouk. Spider? Spider. Aha. Já jsem nevěděl, že tady je Spider. Hej, zkus k němu jít, jestli to není jako budget. Co? Zkus k němu jít, jestli to není budget. To jo. Aha, to není Spider, to je prasklina. Aha. Ve tvaru Spidera. Jinak my jsme vedle sebe, protože... Tu někdo má sír, prásaduj ho. Já jsem ji viděl. To je jako holka. A já nevím, jo, vím, kde je gaping to cheese, ale nevím, kde jsi. Pojď za mnou. Hej, vím tě. Tady je u té holky jsem. Help me. No, help me. Teď ti kolem něho projdu. Kamo, on vůbec nic nedělá, on je potřebuje pomoc. Víš co? On nic nedělá, on je potřebuje pomoc. Tobě blbá asi baterka. Nice! Máme to hotovo! Vyhráli jsme! Jupi, konečně vyhrá. A kolik dostávám koinu? Nevím, asi, ale hodně. Mám 260. Protože já už jsem to hrál jednou. A ty jsi ještě nevěděl, jak jsem byl doma. Včera jinak jsem jel tady k panu Lukášovi. To píp, já se na to vysvětla, je taková píč. Ona. Hej, kam já jsem to nemudnul, takže oni to možná slyšeli. Dobrý. Vím, proč tady asi lidi nebyli. Protože to by bylo celou dobu modem. Do piče! No tak to lidi slyšeli.
Obši. A tam daj ten multiko. Nedám. Ty koko. Ja to a nem... Ja to... Ja som dal tie survival. Hej, ja chcem byť bear. No, ja sa ako ten počul. Kamo, ona má daj tohle. To chcú, to chcú, to chcú. Hej, dasta. Ja tu daj za nejakou pani, ktorá má nejakú vec. Jo, a vidím ťa, stôj. A mne zblbla baterka. A ja nikto nevidím. Ja vidím veľký špatný. Ja už vidím. Iné čo? Hele, našiel som puzzle. Určite nejaký iný. Ne, ja som u teba. Aha. Keby si našiel iný, tak to bych byl rád. Takže by sme mali aspoň dva puzzle. Chápeš? Dobrý, máme to. První puzzle. A nemôžeš si kúpiť aspoň komič, ty koko? Ne. Ne, ja musím byť proste... Proste ja mám ti komič, vole. Proste si ty máš obnovu komič a mám bezdrátovú. To ty máš aký počítač. Neviem, čo tam je. Ja to nemôžu sebrať. Ja si nemôžu... Paťka mi to kúpila, ne? Ja viem. Ale je to dobrá myš, mne sa ako líbí. Taťka mi udial radosť. Když mi to bude smrdeť ruka, ale okej. Okay. Od myši. Myško by stáhla? 2000, maximálne 100. Maximálne 1000. Ber, ber, ber! Tá piča jedna mi zabila. Ber, ber, ber! Tá kún! Ináč by sme... Viedička, viedička mi zabila tá piča. Oni tá jahoda, ber. To je taká mrtka. Mne to nezabilo, mne to okolo mne prešlo. To piči. Hej, už sú dva. Tři. Ne, dva patrí a tři lidi. To nedáme. To nedáme. Musíš mi spektovať. To. Drž hubu. Ináč by sme vedli sebe, to či my. Jdi spektejt, prosím. Drž piču. Přestaň. Ty vole, jsem kvůli tobě umřel. To máš za to. Zlí si prdel. Učím kameru, ale měla. Já se tady soustředím jako na hru. A spektejtuj mě, prosím. Na... Vidíš tam to kouzelný tlačítko spektej? Tak můžeš spektratovat. Ne, trochu ne. Ty jsi tak píče. Já jedu! Co o sobě myslíš? Přestaň. Ty přestaň. Přestaň. Ty přestaň. Já přestaň, ale ty přestaň. Přestaň. Jestli chce přidat ten stejný, co tobě. Já to přijdu. Ježiš, nějaký Pablo 7 hoja na hore, nějaký koket. Tohle jsem umřel, ty koko. Ber, aby. Nedělej ten puzzle a koukej se na mě. Čeká ten puzzle nebo udělat. Kamu za mnou vyber, jahodka. Opěti. No, tak mě zabij. One. To jsou dva. A čtyři puzzle. Family friendly, úplně family friendly. To už jsem dělal. To piči, ty mrtko jedna. Přestaň. To je taká mrtka ten počítač. Piče, nepatuje na hodně. Ty budeš být rageovat, až budem něco hrát. A to ti vůbec nepůjde. Pane, ty se narejčuješ teďka. To bude čo, jak malý usmrkám. Ha, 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 to bylo fakt moc vtipný. Asi já mám prdel. Jo, a to děje tě může slapit před lidma. Takže vypadá, že budou.
Jaz sem brez. Počti, zaradi. Zdaj? Ne, je bil visok, ne? Jo. Stream Tomaš! Stream Tomaš! To sem ja, to sem ja na to. Stream Tomaš. A vi kaj bi ste šel na stream? Včera. Ne, jaz sem napsal kucera, a mne to nešlo napsat. To je tohle. Ty to taky nevidíš. Vidím puzzle. Vidím puzzle, ale nevidím lidi. Kde je puzzle? Nic. No. Udělám ti radost. Mámo, tady je parta. Jaká lidi. Udělám ti radost. Jsi zabil? Jo. Pojď sem. Holko. Nice. Já chci parkour. Sedí na ten parkour, který je těžký. Šest lidí. Jsi se zabil a tady ještě zbývá šest. Nice. Někdo dal, ne, kepení to čistá. Jsi říkal svůj kepení to číst. To píči ty mrko, to na mě to píči nepočíte. Kepení to píče, matkova. Dneska jsem na stranu. Tak to bude rage stream. Se to tak bude jmenovat. A ještě chytneš větší rage, když budem něco hrát. A to jsem vůbec ti neřekl. Tower of Hell. Znáš to? No. Tower of Hell, to je Rider. To v píči, kdyby si držel píču. Tak to je ještě těžší než ten parkour. Který ty skáčeš. Já se taky aha, já se nemůžu zabít. Já se jdu zvětšit. Líf. Já to stejně nejdu. Já se jdu a já chci hrát Tower of Hell. Ty to hodně. Hej, nechci mi něco říct? Co? Je tam i křížek a dej tam to nastavení a dej blokovat a hotovo. Drž. Víš, že ti to furt bude vyskakovat? Jedno. A budeš mít z toho velký problém. Aha, budeš. No. Větší problém. Já to hrál Tower of Hell, to je dobrý. A nevím, co to je, ale myslím si, že to je pěkná postup. Vlastně, já ti se nevím, trošku plus. Možná. Dobrá, jde. Připojím, že já to hrabím. A tak je. No, dej to YouTube tam, ne, a tak je, počkej. Jako lístka dívají na to, na YouTube. Je, proč to jsem to kvůli. Tower of Hell. Co to je? To je rage parkour. No, já se jí zvětšit. Nemožná věž. Nemůžu si to zahrát, to je strašná sranda. Hlavně... Počkej, koukej, jak jsem velký. Počkej. Já si ukážu, jaký budu over. To mám taky. Počkej, já ti to ukážu. Zlata. Jo, avatar. Neumíš. Toto je si to zvětším. Ty se jsi matek, nebo vážně. Já to umím. Ale já to mám vždycky na nule. Protože já nechci být taková dlouhá žížava. Jo, to je dobré na parkour. Já jsi to jmenoval. The Tower of Hell. Of Hell. To má 150 šťastí. A je to nejtěžší obě. Neplace! Pičo.
Tower of Hell. Mam tutaj hurt. Czy do tego kartu chodzi? Protože po 5 centrum. Wy máte všichni. Víš, že vy ty si vlastně vyvátíš další písmenka. Aspoň bude, aspoň můžu dělat. Ty máš radost, že to sáš rejt? Jo. Tam to první. Toto? Ne. Je toto. Jo. Už se bojíš, co? No. O tvojí klávesnici. Ne, to se nemyslím. Ty klikl na to. Co nechtěl? Co si nechtěl, co? Počkej, jak to vydělám. Tady to první. Ne, mačkej tam to druhé, tady to první. První, to první, to první. To je ono. The Tower of Hell. To je zase žička. Já. Jste natěšení lidi? Jste vážně ready? Jo. Jste ready na reč? Já strašně. Takže nevím. Nevím, co budem říkat, ale OK. Tak jde na to hrát. Jde to hrát. Tower of Hell a sám nepřipoj. Jo, ale musíš být ve hře. Počkej, ty jsi taky kouknu na toto. Nebo víš to, ty to máš taky, toho typka. Já se na to nepřipojím. Ne, já už mám strašně hodně přátel. Takže já se ho nemůžu přidat. Co? Ty taky. On má hodně přátel, takže já se ho nemůžu přidat. Takže dám ignore. Ignorit. Máš hodně přátel. Ignore. Ignore, máš hodně přátel. Zajebila, máš hodně přátel. Hej, už hraješ. Já? No. Aha. Starting Roblox. Do píp. Já se na tebe radši připojím, protože to je na píču. Nebí. Já. Ne, počkej, musí počkat. Nebo víš, co je dobré mecity. Ne, ono se to načte, musí počkat akorát. No, ne, já dobré mecity. Hej, proč? Prosím, hraj to. To je jak kdyby se mě... To jak jsem tě to nutil hrát bérat. Prosím. To jsi fakt. Já jsem připraven na rage a tady pan nechce hrát. Tak já se na... Ty se na mě připoj. Jak si říká. Jsi fakt. Jsi zjedl. A to si ty jsi ještě větší. No ty jsi největší. Ty jsi největší na světě. No to jsi ty. A neopakuj opakovací papoušku. To jsi spíš ty. Neopakuj opakovací papoušku. Ty jdeš. Podrž si ji sám. Mně nepadá jak tobě. Mně vůbec nepadá. Mně nepadá jak tobě, víš. Už přestaň. Haha, to je co víte. Mám počítači. Už si to je na nic. Na nic. Jak blbá. No, koukni se na ten tvůj Windows export. Tak to je mě. Tak to není vůbec na hře. Hele, už jsi tam. Tower of Hell. Tak pochubat. Prosím, hraj to. To je hra nebudu. Moje šipka. Jsi špak. Já nemí blbec. Jsi větší. No ty jsi největší na světě. Nejsem ty. Aha. Když si teďka zopakuj. Nejsem ty. Tak já jdu hrát a vrov, jo. A bude rage. No, ale ty budeš mít rage, ne já. Tak to je dobré, že budu mít já rage. No, pojď. Kamu, to je nové. To je nové.
doufaj, to tady nebylo. Božím tvoje vlastně, že to byte aspoň. Nebudu. A to je nové strašně. Oh my god. Na piču, vole. Aha, tak je to ještě těžší. Ok. Ok. Než to předtím bylo. Koupí, jestli to bylo. A já za chvilku už trošku spoiler výky žostkou. Za chvilku budu zprostý. A bude tohle story. A čo? Škoda, že nemáš na počítači, tam si mohl normálně mít. To právě. Já nemám dva počítače jinak. Přesně jak tady pan Lukáš řekl. Bylo by dobré, kdyby ty dva počítače se mohly spojit. A mohli bychom na tom hrát oba dva. Já nemám dobrý počítač, protože ten stojí víc než normálně. Ten stanoubu. Co to je na hovno počítač? Ty máš Windows Explorer. Já nemám Windows Explorer. Já mám Windows 7, ty kokote. No, máš Windows Explorer. Není Explorer, ty kokote. Je. Není. Koukni se na to logo. To je od Exploitu. Ne. Je. To je od Windowsu. No, to, tohle je od Windowsu. Já mám nejnovější Windows. Já mám skoro nejnovější Windows. No, protože mám hlavně počítač, tak to taky. Co? No. Co si říká? To mám hlavně počítač. Já, mě víc, mě, a já nejsem rozmluvený. Mě prostě rozjede víc robot než tobě a říká, že... Tak drž hubu, nemusíš mi to říkat stokrát, ty koko, to je malý. No to seš ty. No to seš ty. Ty jsi taky malý. Jseš menší, aha. Aha, já mám víc roku než ty. Devat máš. Jseš jak Joži. Já mám 9. Ty máš 9? No, ty jseš Jožík. Ne, Jožík má 8. Ne, veš? Ne, Jožík má 9. Jožík má 8. Jožík má 9. Jedna holka je už na konci. Ty jseš Jožík. Jo, co? Ty jseš Jožík. Ale víš, že Jožík má 8. Ne, má 9. A ne 9. Víte co, lidi, napište to potom do komentářů. Vám někdo... Nebo do chatu. Aspoň. Tady do toho. Kolik má Jožík? Má 8. Má 9. Nebo aspoň měl 8, jak s ním hrál Moon. No, Moon mi řekl, že má 9. A ty jsi s ním ani nebyl. Čo on to říká ve videu, ty kokote? No co? A ne, to neznamená, že jsem Jožík. No což. A to neznám, taky kdybych měl 9, tak to neznamená, že jsi Jožík. A znamená. A neznamená. A ty jsi tomu podobná. Nejsem. Nejsem, protože nehejtuju Moona, chápeš? No, hejtuješ. Nehejtuju. Jeho narám Max si skoupil, aby se ho rozlomil a ukázal by se Moonovi, že to, že je debil. Aha, to je fakt moc vtipný, co bude dál. A dál? Nic. A dál? Prosím, nic. A dál? Ne! A help dál? Me! A dál? Help me! A dál? A dál? Už, jestli nepřestajete říkat a dál, tak vám rozbíjí. A dál? A dál? Co to je? A dál? Hej, přestaň už. A dál? To je vtipný. A dál? A dál? Zmlkni ty jedna. A dál? Přestaň! A dál? Prosím, můžu takhle přání? No. A dál? Prosím, mohli byste zmlknout? A dál? Nic. A dál? A dál? Hej, ale já ti chci, jak mám rozbít ten přístroj? A dál? Přestaň! A dál? Přestaň už.
A dál? Přestaň, víš, jak je to otravné? Tak ti budu odříkat a dál. A dál? Víš, jak je to neotravné, jak je to otravné. A dál? A dál? A dál? Jsi mrtvej. A dál? Jsi blb. A dál? Jsi kurva. Jsi mrtka. A dál? Přestaň. Tak si to říkej to. A dál? A dál? A dál, a dál, a dál, a dál, a dál, a dál. A dál? No, přestaň už! A dál? Proto jsi kurva. Jsi mrtka a nevíš, na co ty jde a fajná skrýš. Ty jsou mobily a roubuky. A dál? Kde to pomůžu? Vím třeba. A dál? Nic. A dál? Já už nic nevím. A dál? Vím, kde je Heroes Brisco. A dál? A dál? Roblox. A dál? Roblox. A dál? Roblox je lepší než Minecraft. A dál? Minecraft je píp. Roblox je kurva. Roblox. A dál? Proč jsi řekl Roblox je kurva? Proč jsi to ty? Já mám postavičku z Robloxa, to znamená, že jsem Roblox. Jo. Nebudu to hrát. Mám tady vymlátit ty klávesy? Jo. Jak jsem říkal? Jo. Ne. Boj se. To hraje z toho lidí. Jenom z toho lidí hraje agent? Tak to se jdu. Proč mi nefunguje kločka, je už dobrý. Jdu hrát Egg Hunt 2018. Tam sbíráš vajíčka. Aj 2019. Aj Egg Hunt 2019. Na hovno. Co to je? Tam byl Evan. Create Challenge Quiz. Z kterého můžeš dostat dobré věci. This is empty dog. Aby to trošku přijímli. Co jsi chtěl říct? A nic, nic, že jsi kokot. Ne, ne. Nic jsem nechtěl říct. Nechtěl. Nechtěl. Chtěl. Nechtěl. Mám 14. rank. Jo, vlastně dislikey. Nemám hrát Handysa. Ty jsem na něj opřed mrknul, ale nemám ho rád. Ty jsi bílej, ty nemáš hrát nikoho. Co? No. Co jsi říkala? Že ty jsi bílej, ty nemáš hrát nikoho. Já nejsem bílej jako Oreo. Jo, jsi bílej. Já nejsem bílej jako Oreo. Jsi bílej jako Oreo. Jako Oreo. Nejsem bílej jako Oreo. Jsi. Jdu hrát Skywars. Takhle pičovně. To je něco jak Skywars Minecraftu. Akorát, že tam si musíš vylepšit. Tam si musíš vylepšit ty zbraně. To mě nedostaneš. Tak jo, můžu... Nedostanu zbraně. Ne, to je nefér. Já vím, ty jsem představoval, jak by to bylo. Co to je furt sník? A proč musíš pohledat na to, že jdu vydat z Robloxu? Protože mě baví Roblox. A proč? Protože Minecraft je nuda. A sorry, a dál? Protože Minecraft je nuda. A dál? Nic. A dál? Hovínko, staré. A dál? Zkazí to pivě do vlade. A dál? A dál, tvoje mama. A dál? Přes, můžete prosím přánit? No. Mohli byste přestat? A dál? Už nic, já chci jenom, abyste mohli a přestat. Dál? A dál? No tady furt říká a dál a mě to otravuje. A dál? Jdu. Nesen ho, půjdu pomáhat. A dál? Martin, jak si nepůjde? Ne. Thank you.
Do piči. Dobrý den, mě radost, ale nevím, co to je. Miminko se prostě pokakalo a začalo to jít. Miminko udělalo a dál, vlastně a dál. Hej, přestám. A dál. A dál. Já to znovu. A dál. A dál. A dál. A dál. A dál. A vidíte, jak je uražlivý. A dál. A v tom vidíte, jak je uražlivý. A dál. Kdo ho říká spíš? Dokud to ještě to máš, tak to ještě přidržíš, jo? Tak jo. To jste ty bombony, aspoň tady ty. Ty budeš mít trochu oběd, jo? Já? Ne, tady ten, jo? Jo. Ty budeš trochu dřív obědvat, ale pohneš si trošku, jak ti to trvá, nevíš? Ne, nebo? Nevím. No, si se pokusí trošku, ale to, jo? Já si to vychutnávám totiž. Nezlobím, mámko, te. No to potom musíme jet, tata bude potom čekat, jo? Hm. Trošku přidáme. Já vím. Tak dneska jedu pryč. Dneska pohledu. Lidi, aspoň vidíte, jak je Tomáš rozmazlaný. Ne, já jsem to musel říct. Protože ty tady mě nebaví. Aspoň vidíte, jak je úplně rozmazlaný. Aha, já jsem rozmazlený, to jsi ty. To jsi ty. Já mám hammer, já mám hammer, co si ty dal? On nehraje Skyward, on hraje Matice. Jo, je to lepší. Oho, já můžu mu tak. Jasně, zajmůžeš free coiny zdarma. Diamond, diamond, čurvak, diamond. A ten to zbudem. Co? Já si nikdy nemyslel, že jsem tady byla. Když si to všichni budu hlasit. Protože teď to vykopala jsem. Vždyť jsem zajímavý, já mám štěstí na urička. Dobře, to se napít? A, jo. Já jsem úplně zapomněla, čověče. Já se si tam napít. Mineralku chceš? Já taky. Já taky. Jsi si to nechal tam? Já jsem si to vzal sem, zase jako počítač. To píči! Přestaň. Přestaň. Break wall, jak dlouho se to bude to. Potřebuješ ty jentičko. Víš o tom? Potřebuješ TNT. Potřebuješ TNT. Počekaj. Já nepočíme i hudbu. Jo. Pušť. To bylo můj TV song. Asi jakou hudbu. Já mám rád jenom s tu domů TV song a nějaké jiné. Já jsem rozmazlaná a já mám ten magic system. A to je nevím. Fajn. Jsi krtka nebo mimoňa? Tak mimoňa. Mimoňa? Jo. To počkej. Nepochuj, to musím rozbít to. Počkej, to musím rozbít. Trošku zrychlý, ale. Počkej. To stopni, ne. To nedá stopnout. Chceš to potom stopneš, jo? Hm. No ne, že to i budeš muset potom vypnout, víš? To to stopnu. Bude ta štrna 12, tak to musíme vypnout a zbavit, jo? Mamko. Ano? Mamko, vlídej počítač. Ježiš, já musím jít okol velký běžou už. Thank you.
Just I know every day I'm waking up.
Tak, to jsem se na nějaké ty věci. Asi no, dobře? Ukážu, že zpátky. Zadu mě někdo? Ne. Uf. Dobrý. Vy jste dobrý? Mhm. Kde jsi byl? To není dobrý, to co jsem chtěl říct. A co? Hej, kuky, co mám? Já mám mili. Ty už máš, ty jsi měl bojku? Jo, já mám ATVčko, kuky, jak mám vyzdobené ATVčko, počkej, takhle. Jo, a jinak já furt streamuju. To si děláš v prdámu. Ty vůbec ho pět minut. Za chvilku hodinu. To píp, já musím... To brzdí mě, brzdí ATVčko. Koukej, jak ujíždím. Tak, tak pomalu. To vypadá, ale ty budeš taky zasekaný počítač. What the fuck? Já si jdu zahrát Archmage. Jo? Archmage. Archmage. To ani nemůžu slovit. Neumím, no. Já si jdu pro mobily. Hej, kámo, to je policajtů. U tebe. Já jdu hrát něco jiného. On jinače ukáž hrát kacety. Ale jak to, že tam je tolik policajtů? Hej, jako je jich tam... Archmage? Skoro nikdo nehraje. Nebo nikdo spíš. Já tak budu sám na Archmage. Ty jsi trošku toho vrtulník. Ty vole, mi to teďka brzdí. Ty vole, já smíky. Spin. Pojďte se připojit na Archmage. Já vám to tady pošlu, ten odkaz. Sorry. Strlilo apsy. Strlilo apsy. Poslal jsem vám odkaz do chatu. Pojďte se připojit. Nebo já vám tam... Tam sáky vykřičníky. Já vám tam možná... Já vám tam dám můj profil, takže se můžete mi tam hodit frienda a nesmíte mít plný. Hmm. Až mi to mít víc až 200 franků. To já nemám, já mám zatím... 71. Tom. Jo, jsem časný. Tady máte můj profil. Dejte ten follow. Já to mám pořízené, že se mnou může hrát follow, dveři, anebo... kamarádi. Mm. Doufám, že se někdo připojí. Pojď se připojit taky. Já má. Já doufám. A tady máš double jumpy. To má. A je to parkour. Tak parkour je vůbec na hled. Ale tam je pro zahráče a tady nikdo není. Já se zkusím, jestli tady někdo ještě bude. A jiný. Jo, je tady. Takže já se připomínám tady mezi ty čtyři. Jsem se zabil? Doufám, že nebudu v base. Jo, jsem v base. Jinak máme skobačen. Jo, když umřeš tak normálně, tak jsi v base. Když tě chytí, To víme. Chápu. Ale víc, co je těžké, to auto získat, to vydací auto. Já vím. To už nezískáš. To už nejde. To bylo v minulé sezóně. Já vím. Učikno. Počkej, to už je nová sezóna. A co o dvě? Nebo jednu. Já jsem dlouho nehrál na city, tak já nevím. Já asi dva týdny nahrál. Já jsem to ještě hrál s kamarádem. Tuto sezónu. Já jsem nehrál. Jsme byli soudce a chtěli jsme získat o to kuakua a nezískali jsme to. To nešlo? To šlo, ale nám to nešlo. Ona zabil to kuakua. Čiky, on je strašně těžký. To auto získá strašně těžký, no. To je stíháčka. Lahova. Kuakua. A proč se tak jmenuje? Já jsem myslel, že to bude uka. A ne kuakua. On vypadá jak uka z Crash Bandicoot. Když to nehrál, já jsem to hrál. Tak to je Crash Bandicoot na PS4.
To já mám. Tak? Ale já mám to. Ty si na to nespomínáš? Ty si to máš nahrát? No. Nebo jak jsem to já hrál? Třeba? No. Ty jsi byl vlastně u mě, já jsem to hrál. Možná ty už jsi šel pryč. Ne. Já už říkám do mobily. Já vím, kde jsou mobily a notebooky. Stopí. Já to vím, ale teď si to už nespomínám. Já jo. U 6 studios. Víš proč? Protože jsem to dlouho nehrál. Těle, roznice. Doufám, že ne... Jo, nejsem killer. Dobrý, jsem běžec. Ono vlastně jeden je killer a ten nás musí zastavit, aby jsme nešli do jeho prostě pátu. Chápeš, ne? Jo. To je ty hry, co hrají. Jo. Do píbe zapomněl cestu k tomu k mobilu. Jo, vím. Kámo. Ten, který to počal. Koukej, jsem mu to u music disku. Hop, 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 hop. Proč to musí, asi už víš, proč to musí. Jsem u music disku a tak. Asi už víš, proč to musí hrát dva hráči. Že jeden prostě zabíjí a druhý prostě. Jo, jsem byl, jo, vyhrál jsem. Jo. Hrajeme Victory. Vyhráli jsme, dobrý. No, já to nehrál. Dobrý, ale já jsem s nějakýma týpkama vyhrál. Tady tu hru jsem hrál. Já mám teďka díl. To je nahovno, to je tři školka. Já potřebuji bubinky. Jsem dostal. Hej, já potřebuji avokádo. Tak to? Já si potřebuji dát mini, já si dám mini Cupra. Hej, já si dám mini Cupra. Tady mám trail? Hej, koukaj, jak to mám vylepšit, to mini Cupra. Je to jedno. Já si dám na agenty. Víš, co je vůbec hra agent? To jo. Ty jsi hrál? Ne, jsi hrál na agentka. Ty jsi hrál. Ale já myslím v Robloxu, co je hrál agent. Ne, jsem hrál v Mad City, to jsem dělal, že jsem agent, debil. Já nevím. Takový auto. A mini Cupra. Nejsi si agent. A víš, že Martin má už letadlo? Vím. No to nevíš. Jo, vlastně jo, ty jsi nám hledal. To už vím dávno. Jsem za něho hrál. Ty to vzpomínáš konečně? Jo. To je takový ten Apple Store, ne? Mám level 2 a mám bedničku. Další. Mám další bednu. Ale buď já, že si musím v tom hrát Roblox. Protože víte, já už ho hrát nebudu. No, jsem rád. Toto já to nechci. Nice, ale víte, já to nechci. Co se? Do pív, já nemám to kapsulok. Ty nemáš kapsulok? Mám jako, ale mi to nefunguje. Ty kapsulok? Random Victory, vyhrali jsme. Ty jsi měla, já chci mít vzduchové. Nice. Tady se to bude hodit, myslím, na ty mapy. To nejsou ohněm totiž, takže... Takže oheň by se tam nehodil. Já už streamuji, myslím, že jsem hodinu. Ty to chceš? Hodinu něco. Jo, hodinu něco. Kámo, ukaž se, já to nevidím, takže nevíme, kolik minut streamuje. Jestli streamujeme hodinu, tak nám můžete napsat, co streamuje, nebo kolik streamuje. Já trápím, na tebe nikdo ani nesleduje.
Je to jedno. To je trápne. A že může? Protože on to má rovnou doporučený. Tak proč asi to? Tak proč asi to? Proč ti asi neposílají do nejty? Protože... Že třeba někteří nechcou? Protože já to nemáš. Mám! Já už tam mám zapnuté do nejty dávno. Vidíš, že tam mám zapnuté do nejty určitě. To je zapnuté do nejty. Kam on použil zkrátku, kterou nemám rád. Taky někde používá. No, ten týpek bez problémů vyhraje. Není to. Máš si uřít, uřít. Jak trápne. Počkej, hodně. Jo, se štrapne. Fakt, hodinu až 6 minut, tribuje. Nice. Zase, tak tady se to už hodí teda. Že ten aspoň zabíjí, než to. Ten na té mapě je oheň, takže tam se to hodí. Čamo, myslíš, že to dám, až tam. Tak dípek se taky. Ani nevíš, že kde. Já jsem to tam mám dal. Tam spadl. Takže to strašně trvá, než se ti to sebere. Mě to jednou nešlo sebrat. A bez srandy mě to jednou nešlo sebrat. Pak já to dávám na blbé místa úplně. Tam tady je týpek, který tady to je nejlepší asi útok. Nebo. Etek. Jakže říká Martin atakovi? Etek. Etek. To je prostě etek. Tak je útok. Řík útok je atak. Dobre. On říká etek. Proč? Nevím. Hop. Ale říká si to tak. Neříká. Říká. Neříká. Etek se říká. A tak se říká. A tak se to píše. Etek se říká. Etek. Ne. Etek on titan. Obráceně spíš. A tak on titan. Běžte obě dva, jo? Oba dva? Jo. Běžte už. Na tomu, tak, jo? Tak počkej, jo, já musím ten mobil. Ser.
Jsme byli jenom prostě se najíst. Na obědě. A já, mi to pořád vydržel. To divné. Že by to robot spravil. No. Že můžeš prostě. To protože někdo. To je tady od moje hlava. A to už nám asi zůstane. Síl. Dobro. Nástěho. What the fuck? Co? Jak hu? Jsi chuj. Haha, to bylo pak moc vtipný. Vlastně, a dál? Já chci, jo. Ještě zapu. Já, chci. Mám úplně stejně jak máš ty. Stop inside, jo. Daleko mám zastavit horror is a stream castle do mnoha. To mě třeba smysl. Nabijeme asi pěkně. A trošku ti to popíšu. Ale ne v Robloxu, No tak to, kdyby si viděl mého kamaráda, ten by si zamřel oči. Pročky. Takže on je pár hodin. Jako skáče pár hodin, ale on se odmíčel. No, přesně. Ale mě to baví streamovat. Už to prosím tě vypnu. A můžeš držet ajčko. Ne. Nevypnu to nikdy. Až tady budou těžko tyby. A počuješ mi myš? Možná. Uf, ne. A potřebuju. Ne. Ale vždy si mohla držet ajčko a ne na to. Ale mě to se to rychle seká, ty koko. No a co, ale já ti vypnu. Protože... Já ti zase nedám podložku. Mně to jedno, mně to jede i tak. Dobře. Já jsem mrtvá. Představuje mi, že je lepší než tamta. No. Varnik. Jo, je to něco jak Farnet. Já jsem našel Farnet the Freddy. Help wanted. Jupi. Něco takového podobného. Já mám dirt bike. To je port. Nice. Víš co to je dirt bike? Motorka. Mě někdo ozdobil, mě to ozdobil Martin. Při mě to někdo ozdobil, mě to ozdobil Mike. Martin. Zadrž!
platím výkou. Co? Od paku, vole. Od paku. Musíme platit školu. Od paku. No tak jsou toho kotla. Pojďme s touto. 3, 2, 1, 5. Ej, já to neplatím, protože já jsem ani nebyl připraven. Takže 3. Kámo, jedu hrát. Protože se bojíš. Číka, číka. Číka. A já jsem píčo. Juky. Číka, která je rozbitá. Číka je píčo. Já vím. Už jdu. Tak nejdu. Jo, dobrý. Teď nejdu. Jsem na záchodech. Číka na záchodech. Jdu do kuchyně. Ne, jdu zpátky na steč. Já nemůžu nikam chodit. Ok, jak čím? To smáš k ní vlna. Pensínka, jdu jí vykdo. Ne, ale teď se musím pohybovat podle kamer. To jinak nefunguje. Hele, power. Mluvím na to power. To síla. Jsem v šestce, jsem v kuchyni. Je první AM a já jsem tady. Prosím, mám malou power. A já mám attack power v 6. To musí být bez tak desítka. Attack! Ahoj. Proč? Koukej na mě. Stream je už nuda. Můžeš to vypnout? Ne. Vypni stream. Bude to furt tady. Jo, vážně? A až to vypnu já, tak uvidíš. Ty to nevypneš. Ty si nubři používáš toto. A tohle to ani nefunguje. A toto ano. A toto ne. Vypni to, říkám. Jinak bych to dělal, jinak to budu točit z toho židli. A já nechci, chápeš? Já jsem streamer, tak já bych to měl zapínat a vypít. No ale vole, tady nechci. Ty vole, to je můj pokoj, vole. A to je můj stream. No, ale můj pokoj. To je můj stream. A ty mi nebudeš rozkazovat, že... No, a ty tady mi nebudeš pouštět stream, nebo... Si ty to samé říká. No ale já nechci streamovat. Jasná, jedna. Lidi našel se... Tohle. No lidi ta fukla určitě vypne. Oh my god, tak na to se netěším. Kam jdeš? Nevím. Dobrý. Tam je věkto. Myslím.